Čauky, mňauky. Tak, vítejte u mýho prvního videa, co kdy v životě natáčím na YouTube. Takže doufám, že to bude aspoň trochu zábava. Budu tady mít asi často společníka, protože Čikítko musí být vždycky a všude se mnou. Přijde mi, že ta kamera je strašně daleko, takže doufám, že mě uslyšíte. Neboť ještě nemám vybavení jako takový ty mikrofony a všechny tady ty věci. Nicméně, já jsem se rozhodla, že začnu s háčkováním a vytvořila jsem si i Instagram, který vám když tak potom přidám do popisku videa. A chtěla jsem tohle udělat spíš jako takový kecací video, kde bych chtěla uháčkovat hračku pro kočku se šantou kočičí. Jestli nevíte, co je šanta kočičí, tak je to bylinka, po který jsou kočičky úplně totální rauši. Já jsem o tom nikdy dřív neslyšela a pak jsem to jednou viděla u známýho, ještě si tady vezmu háček. A ty kočky se tak, když to ucítí, tak se potom tak různě válí, nebo to někdo to holizuje, někdo to kouše, někdo to jí, třeba můj monťák, který je tamhle někde schovaný, tak to spíš žere. A působí to vlastně na ty kočky uklidňujícím dojmem. A mají to hrozně rádi, jsou úplně s tím sjetý a jsou to vlastně obyčejné bylinky. Samozřejmě v pet centrech se prodávají bylinky, prodávají se bylinky se šantou, teda hračky se šantou kočičí. Ale vlastně, když si čuchnete třeba k takovému spreji, který já jsem si taky kdysi pořídila, což mi poradila vlastně jedna kočičí psycholožka, potom vysvětlím, tak je to úplně chemka. Prostě jo, ono sice na to ten kocour funguje, volizuje to, ale potom, když si čuchnete k pravým bylinkám z bylinkářství, který já jsem musela přesypat do toho sáčku, neboť hned první den mi to kocour úplně roztrhal, ten obal, tak to je úplně něco jiného. Což dává smysl, že jo? Bylinky. Tak, no a měla jsem teda u sebe kočičí psycholožku, protože jsem si pořídila tady to malý štěňátko Chihuahy. A potom, co jsem hlídala vlastně ségře pejska, tak, což byl mopsík, tak byl vlastně váhově tak podobně a mohla jsem je nechávat samotný doma. Ale ve chvíli, kdy jsem přivedla to štěňátko, tak kocour si z něj udělal lovnou hračku. Už tady zase blbnou. Jo, tak to je můj kocour. Takže jsme museli, a vlastně pejska jsem musela brát všude s sebou, protože jsem se o něj bála, aby mu kocour prostě něco neudělal, než vyroste, i když on ho pravděpodobně stejně asi nikdy nepřeroste, ale už se mu dokáže aspoň trošku ubránit. Takže samozřejmě jsem nechtěla dát pryč ani pejska, ani kočičku, takže jsem musela vymyslet něco jiného a pozvala jsem si k sobě paní psycholožku kočičí, asi znáte Kláru Nevečeřilovou, tak tu jsem si pořídila k sobě domů a tam mě ukázala kouzlo těch bylinek. No a protože já už jsem si dřív háčkovala takový různý antistresový míčky a zkoušela jsem prostě experimentovat, tak jsem se rozhodla, že bych si udělala takovou vlastní domácí hračku pro svýho kocourka s těma bylinkama. No a vlastně z toho vznikl nápad, že bych chtěla vlastně tvořit víc takhle těch hraček. A teď si právě zkouším uháčkovat další bylinkovou hračku. Já uvidím, jestli to video nebudu muset zrychlit, protože já jak do toho háčkuju, tak podle mě mluvím strašně pomalu. Jak se soustředím. Takže doufám, že to všechno klapne a uvidíme, co z toho vzejde. Tak, já si tady uzavřu své magické oko a udělám takovejhle černorůžový míček. Černorůžový, doufám, že to bude vidět. Černorůžový míček. A uvidíme, co nám z toho vyjde. Tuhle barvu jsem ještě neháčkovala, takže jste u toho se mnou poprvé. Čiký, už tam něco kouše. My máme takový masový kolečko, tak mám kouše to kolečko. No, asi se budu muset vzít menší háček, protože s tím jsem háčkovala zase jiný.
takový ty semišový vlny. Takže teďka mám trošku jinou bavlnku, tak musím zvolit menší háček. No a takže jsem se rozhodla, že vlastně věnuju víc péče těm svým zvířátkům, aby prostě tady byli spokojení a šťastní a aby spolu dobře vycházeli. A jedna z věcí, co jsem chtěla, je, aby se Monty, kocourek, víc jako sklidnil a prostě na toho pejska tolik nedorážel. Což se úplně jako sklidňuje se, hračky fungují, ale stejně prostě, když vám tady pobíhá malý pejsek, co vypadá jako králík, tak prostě Monty ho chce chytit, takže u toho často musím být a jak na malé děti musím vždycky jako jim říct, ať se nechají a zastavit bitku. Ale Číky už naštěstí je docela v takovém věku, že už se docela umí ubránit, takže si myslím, že jako v pohodě. No a já to jdu tady zkusit teda rozháčkovat. Já vám to zkusím ukázat trošku blíž, abyste na to viděli. I když ono stejně bych na to musela mít trošku jinou kameru. Začíná rýsovat. Bude to takhle vypadat, to je základna. A budeme to pomalu takhle to zaoblíme nahoru a uděláme takový míček. Akorát si říkám, že bych to možná měla dát trošku vejš. Tak, já jsem si kamerku trošku přizvedla, protože mi přišlo, že jsem tam nebyla moc vidět. Ale dostala jsem se už do fáze, kdy už to začíná trošku vypadat jako, že to bude kulatý. Takže jdeme dělat další sloupky, řádky a potom začneme vyplňovat. Takže já si to tady pojistím. A dostali jsme se do fáze, kdy už máme první půlku hotovou a začneme zužovat. A aby to z toho vyšla nějaká kulička. To je právě hříbeček. Takže se pustíme do zužování. A jsem zvědavá, jak to dopadne. Ale já věřím, že dobře a že se to bude kočičkám líbit. Každopádně, kdybyste měli ještě třeba nějaký nápady, co se dá takhle, nebo co by vás zajímalo k háčkování, nebo co byste chtěli vidět třeba uháčkovaného, něco pro zvířátka, tak budu moc ráda za všechny rady, tipy, nápady. A když to budete sdílet do komentáře se mnou, tak určitě budu moc vděčná. Takže háčkujeme dál, jdeme zkracovat. Takže uděláme si 2 krátký. 2 krátký, nevím, ono to není moc vidět. A ještě jeden. A tady ubereme. Tak. Tak a já už jsem se dostala na závěr. Takhle to vypadá. A teďka to začneme vyspávat. Jo, v pozadí mi tady blbnou zvířata. Dostali záchvat noční. Night attack. Takže mi to prosím odpuste. A já jdu vyspávat, kde to mám. Ježiš, já si budu muset ještě skočit pro nějaké věci. Tak moment. Všechno zachráněno. Já vyspávám tentokrát klasickou vatou. Jako mým zvířatům to nevadí.
Hlavně samozřejmě, když se ten pytlík, kdyby to nějak rozkousali nebo něco, tak samozřejmě se musí dávat bacha, aby jako něco nesežrali, ale mně se to ještě nestalo. No, pojď. Ty máš hravou, viď? Tak. Takže já dělám to, že si vezmu ty bylinky. Takhle hezky v tom vykoupu tu vatu. Teď z toho bude trošku bordel, jako jo. No to nevadí. Tak, máme vatu obalenou šantou kočičí a tu prostě narvu do toho míčku. Ten míček je tentokrát docela malinký, asi zatím nejmenší, co jsem tvořila. Takže mi bude stačit fakt málo. Zkusím, jak to vidíte. Ježiš, jsem si tady... Pales. Tak. Jo, a teďka vidíte, že už se mi to hezky naplnilo. Tak. Ještě trošku vytvarujem, ať to je hezká kulička. Já myslím, že už to začíná vypadat dost dobře. Ještě bych tam možná kousek té vaty přidala, jak to má grády. Ještě to trošku vykoupeme. Tak. Je to tam... No a jdem dělat poslední řadu a zapošívat. Ještě tam takhle přisypu na povrch, ať se to hezky cítit. Tak. A jdem na to. Já už mám hotovo. Ještě teda odstřihneme šťopku. A zase jsem se nevzala nůžky, takže jdu pro nůžky. Úspěšně mám nůžky a jdem stříhat. Tak. Jeden konec vytáhnu. Tak a tohle to schováme dovnitř, aby nebylo vidět, že to vůbec má nějaký začátek a konec. Takže já to takhle vytáhnu. Tudy. Pojď. Tak, stříhnem. Tak a to samé ještě z druhé strany. Že to protáhnu. Tak. A ustříhnu. Tak. Teď mám tady takovou kuličku. Ještě ji takhle vytvaruju. Aby to byla fakt kulička. Máme kuličku. A já mám ráda, když k tomu jsou třásničky, takže si pojďme udělat třásničky. Tak já mám tady, jinak dělala jsem z těch dvou vln. Takže vezmu si takhle dvě k sobě. Moment, kde to má ten konec? Tak. A dáme to třeba zatím takhle, pak to můžeme když tak zkrátit. Tak, teď si odměřím, dám jich tam tak 6 je podle mě ok. To už mám vyzkoušený. Já doufám, že mě uslyšíte v tom. Hlavně ještě tady ten řev těch zvířat, oni prostě celý den spali a teď mají nějaký úplně noční věs. Tak, kolik jich máme? 2, 4, 6. Tak, když je otočíme, přepůlíme, tak jich je 12. Tak a teď já si to tady vezmu a provleču to skrz. Yes, povedlo se.
vypadá takhle. Já si to zavážu. Jednou, dvakrát pro jistotu. Tak. A nějakou pěknou bavlnkou to ještě takhle pojistím. Zavážu. A už budeme mít hotovo. Hotovo. Tak. Jeden uzlík. Druhý uzlík. A ustříhneme. Tak a máme tady takový krásný černorůžový pytlík s třásničkama, který ještě trošku zkrátím, ať to není zase tak dlouhý. Tak. Je to. Tak co myslíte, bude se to kočičkám líbit? Tak, kdybyste měli zájem o víc takových videí nebo kecacích videích, nebo kdybyste rádi něco věděli, tak mi určitě napište do toho komentáře, už jsem to jednou říkala. A já vám dolů pošlu odkaz na můj Instagram, kde je zatím málo věcí, ale každý den tam přidávám něco, protože ten nápad jsem začala realizovat až pár dní zpátky. Takže budu strašně moc ráda, když mě podpoříte, pokud se vám to líbilo. Pokud se vám to nelíbilo, tak mě nesledujte a jestli se vám to líbilo, tak mi dejte follow a můžeme probrat nějaké další věci, co tady na tom kanále můžeme tvořit spolu. Tak jo, papa.